Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u nového videa a dnešní video bude uh, takový můj subjektivní pohled na dva velmi, velmi známý, v podstatě asi nejpopulárnější čínský prémiáky v Blicu, když nepočítám o PVZ to a uh, to na typa 62 a typa 59. Uh, oba tyhle ty tanky jsou teďka za velmi příjemný gold v shopu a já jsem se rozhodl udělat takový kratší kecací videjko, kde Uh, kde si řekneme, jestli se ty, tyhle ty tanky vůbec v roce, v roce 2021 vyplatí, protože meta se samozřejmě změnila, uh, ta hra je dost power creepovaná, přidávají se pořád lepší a lepší premiáky, uh, tak to znamená, že tanky, který byly dobrý několik let zpátky, už dneska vůbec blíbejt nemusí a uh, bohužel to je teda i případ uh, jednoho z těchto těch dvou tanků. Uh, asi tak jako nejdřív schrneme ten balíček, respektive ty tři balíčky. Máme tady tři balíčky. Máme tady Dragona za 3000 goldů, což je prostě úplně zadarmo. Typa 59 za 5500 goldů, uh, což je taky dobrá cena. Za osmičku je premiák, prostě v pohodě. A pak je tady velmi výhodný balíček uh, za 8000 goldů, kde máte oba tanky, obě legendárky na oba tanky, uh, nějaký nový avatar a oba tanky plně vybavení, takže už je tříte kredity. Uh, overall, každý z těch balíčků se vyplatí, poměr cena výkon, o, s, za to, co dostanete, je to prostě v pohodě cena, ale, o, no takhle, mm. meta se fakt změnila, meta se hodně změnila, jsou ve hře chiméry a takovýhle srandy, a jež typ 59 byl dřív fakt velmi dobrý tank, všichni ho chtěli, všichni ho jezdili, byl to všechny nejhranější osmičkový prémiák, tak uh, ty 59 v dnešní metě už bohužel takový místo nemá. Myslím si, že ani za těch pět goldů se to nevyplatí. Ne, že by se nevyplatilo, ale je to prostě ztráta goldů, je to úplný waste. Uh, můžete těch 5500 goldů investovat do prostě čehokoliv jiného, co přijde do shopu. Uh, zas není to tak těžký, aby byl nějaký osmičkový premiák uh, z shopu lepší než ty 59. Uh, tím, že... Mm, ten tank nemá pené, nemáte moc HPček v týhletý uh, metě hevin, je to docela problém uh, je to prostě ten tank, ten tank zabili zabili ostatní, ostatní premiáky uh, Dragon za 3000 goldů uh, myslím si, že Dragona taky trošku pořbila meta, protože anihilátoři, smeštři a takovýhle prostě hnusy, který dříve hře vůbec nebyly, kdy jsem já Dragona hrál a kdy byl Dragon můj nejhranější tank, tak který mám 3700 bitev. Dragona jsem už po, pořádně, jsem už tak dva roky nehrál. Dva až tři roky jsem ho jako pořádně nehrál. Je to z toho důvodu, že prostě já už nejsem hráč sedmiček. Já jsem si s, s Dragonem užil svoje, najezdil si s ním několik tisíc bitev. A, a furt to je velmi zábavný tank. Myslím si, že Dragona byste si měli koupit, pokud ho nemáte za ty 3000. Za ty je to fakt Worf, Ten tank je zábavný, ten tank je dobrý. Kombinujete vlastně dobrou pohyblivost, uh, zajímavý dělo, uh, vlastnosti lighta, je to prostě hrozně fajn tančík, uh, byl to můj nejoblíbenější premiák ve hře, pořád, pořád jako k němu mám takovou, takový pouto, že prostě když se na něj teďka dívám v garáži, tak prostě tam úplně zbožňuju, uh, ty 59 oproti tomu, osmičkový metko, uh, takový, Klasický ve stylu T-54, to znamená docela slušný vrchní plát, docela slušná věž, která má nějakých 200 mm armoru. Uh, Bohužel kopulka výk spot, naštěstí máte 7 stupňů deprese, což vám uh, dovoluje. Uh, na to, že jste Číňan, který většinou nemají moc depresi, tak tohle vám dovoluje hrát přes nějaké kopečky. 7 stupňů deprese je úplně v pohodě hratelná. Uh, pohyblivost je docela slušná, relativně si drandíte, maximálka 56, po rovince nemáte problém to vytáhnout. ale Uh, opět se opakuju, A myslím si, že 59 za to v této metě už rozhodně nestojí. Uh, je tolik lepších tanků, uh, tolik zábavnějších tanků, tolik tanků, který víc vydělávají, že, že, pokud, pokud vysloveně nejste sběratel, nebo to není váš dream tank, po kterým jste to užili celou vaší World of Tanks Blitz kariéru, tak se nevyplatí. Zatímco Dragon, rozhodně jo. Pokud byste teda už chtěli opravdu oba, tak rozhodně doporučuju vyplatit, uh, doporučuju koupit tady ten bundle, ten se, vy, ten se jako rozhodně vyplatí za 8000 goldů, dva premiáky, plně vybaven s legendárkama, ušetří vám to spoustu goldů, spoustu kreditů a overall ta oferka je v pohodě. Uh, ok, uh, já jsem jenom chtěl takhle lehounce schrnout, uh, schrnout ten balíček, já si teďka velmi v rychlosti přepnu, přepnu uh, do hry na iPadu, Protože, součástí tohle videa, tak jsem si připravil uh, jednu naživo komentovanou bitvu s každým z těchto těch tanků. To znamená, že začneme tím Dragonem. Uh, co se týče Dragonáže, uh, vybavení. Mám, mám tu nabiják samozřejmě. Mám tady vylepšený moduly, protože ten tank dostává munici a často hoří. Takže tím to trošku eliminuju. Samozřejmě optika. Uh, mám tady Mám tady vertikální stabík a přeplňování, to proto, aby jelikož mým playstylu vyhovuje trošku víc, když mám, když mám rychlý náboje. E, pak samozřejmě na aim time, lepší HP, odolnost a akcelerátor mo motoru, delší trvání spotřebáků. Vozím tady e, malý opičí kapky, je to jenom ze zvyku, e, můžete tam hrát dvoje, dvoje opravy, asi tam jsou i lepší dvoje opravy. Jenom já prostě s tím tankem mám strašně bětem a věřím si, že prostě nebudu ty opravy tolik potřebovat. Takže, takže tam vozím uh, adrenalin a običí kapky, které vám trošku pomůžou v obratnosti dojet na pozici, odjet z pozice a tak dále a tak dále. Zásoby vozím tady, obě žrádla, velký benzín, uh, munice, munice takováto. Hodím si sem jedno hečko navíc, protože proč ne a uh, pustíme se rovnou do bitvy. Dáme, je, dáme jednu hru s Dragonem, jednu hru s typem 59. A doufám, že vám znázorním to, co jsem se vám snažil vysvětlit na začátku toho videa, proč za, ty proč za to ty tanky dle mýho stojí anebo nestojí. Tak, máme, máme doly. <laughs> Nesnáším doly. Každopádně šestkový matchmaking a enemy mají Bulldog'a a KV-13. KV-13 není úplně nejpohyblivější tank. To znamená, že já se zapnu Engine Boost a vylítnu na kopec. Už je ten komet tady. Tohle je hrozný problém, když se snažíte dostat rychle na kopec a blokne vás spojenec. Každopádně já to bulldoga prostě sežeru, já se vyjedu na ten kopec a zmlátím ho. Budu mít doufám pomoc toho kometa, tady budu moct si dát nějaký hečko. Uh, velmi příjemná alfa 300 na hečkách. Jinak 200, 200, 200 alfa na APčkách, to jsem, to jsem nezmínil, ale já předpokládám, že, že, tak nějak všichni znáte Dragona, ten tank je uh, legenda Blitzu už dost dlouho a uh, pokud, pokud uh, nevíte, co je tenhle ten tank zač a měli byste zájem o video, kde spíš zajdu do uh, statistik toho tanku, do děla, do takovýhle srand, tak rozhodně doporučuju sledovat nějaký, nějaký moje starší video, jak s Dragonem, tak s typem 59. No zatím tady úplně zadarmo farma do VKčka, Ideálně, aby mi nedal ani ránu, což se mi přesně povedlo, výborně. Tak a teďka... Asi se sjedu pro toho Arla. Arl jde hečkovat ze zadu do věže, což je pro mě úplně ideální masíčko. Že já jedu. Tak. Úplně neohroženě. Já to Arla potkám zády. Pecka. Najdu si tak, ať do můžu probíjet ty hečka. 269, děkujeme. Anihilátor ho prostě... Anihilátor byl lepší. Tak já už mám nějaké 2000 damage, takže si ještě dojedu pro... Dojedu pro ten zbytek, mají tady ještě to... VKčko. Což je super. Já mám adrenalin, s adrenalinem krásně 4 vteřiny reload. Bez problému obtočím VKčko, ono mi nebude schopný dát ani ránu. A tohle přesně, přesně to, jak chcete Dragona hrát. Chcete si odchytnout nějakou heavenu, využít toho, že jste fakt hodně pohybliví, Vežeru si ten kill. Že jste hodně pohyblivý, máte dobrý dělo, dobrý DPM, -ko, jste schopný udělit ten damage. Uh, rozhodně s tím letím tankem bych se. Já, ještě, ještě sučko je někde. Já jsem si myslel, že už je konec. S tím letím tankem rozhodně chcete být damage dealer. Uh, ten tank je dobrý na damage dealing. Máte, máte velmi dobrý dělo, pohyblivost, specifikace lehkého tanku, co jsou všechno o, atributy, které vám přidávají k tomu, abyste s tím tankem hráli opravdu pěkně i na průměrný damage. O, takže docela pěkná hra, na dolech 3 kily, myslím si, že tam bylo 3400 damage, high caliber druhá třída. A co se týče kreditů, tak asi nějak takhle Dragon vydělává. Um, jakož Jelikož jste donuceni někdy goldit, protože máte jenom 145 mm pene, tak uh, ty kredity jdou někdy trošku dolů. Naštěstí ty goly nejsou tak drahý, stojí jenom uh, 2400, jsou sedmičky, sedmičkový metka, kde jich goly stojí 4000, 4200, takže ty goldy jsou na to, že mají 250 penet docela dost levný a ten tank je taky skvělý moneymaker. Je to prostě láska, dragona, 100% kupujte. A jako, druhou, jako druhý na řadu přichází teda 59, -ka. jehož vybavení vidíte zde, Mm. A samozřejmě nabiják, mám tady obě vylepšení na, po, na čas zaměření, protože 4-1 i přesto, že to na max boostím je furt docela dost, uh, měl by ten tank mít podle mě trošičku lepší gun handling pro mýho, ale to je jenom můj skromný názor. Uh, takhle munice, 15-14-5, máte jenom 34 kusů munice, viděl jsem bitvy, kde při 5 tisících dmg, už, už jako ty náboje docházely, takže když budete mít nějakou carry bitvu, bacha na to, doporučuju nevejstit náboje blančotama nebo ránama, který víte, že stejně netrefíte, může se vám to vymstít. Zásoby, obě, obě žrádla a vylepšený palivo a klasicky dvoje opravy a adrenalin. Uh, docela pěkná legendárka je ten ding, uh, bohužel uh, nepomáhá vám to dingat víc, je to čistě jenom estetický, ale je to fakt pěkná legendárka. Uh, Asi si skoro trofum tvrdí, že se mi líbí víc než na tom dragonovi, ale to je taky možná daný tím, že dragona mám hrozně okoukaný. Uh, Dink se mi fakt líbí. Na typa je ještě druhá druhá legendárka, ona, ona to není legendárka, ale je to unikátní kamo akorát pro typa 59 jmenuje se digitální stopa a najdete tady dole ve vzácných, ale nemenuje se legendárka. Uh, tak s typem typa jsem hrál dřív, uh, nehrál jsem ho moc, nikdy mě ten tank nějak úplně nechytl, vidíte 1850 damage, hrál jsem ho zhruba 4 až 5 let zpátky, takže to není žádná sláva, doufám, že mi to odpustíte. A ukážeme si hru, uh, docela pěkný matchmaking, na pevnosti, uh, tím jak je ten tank konstruovaný, to znamená, uh, máte relativně hull down, máte relativně gun depresy, uh, tak budu hrát mid u z spoza zítky mi přijde asi jako nejlepší varianta co se toho dělat týče, je to teda 100mm je podobný dílo jako má třeba T-44 to znamená 280 alfa docela slabá pena na nápečkách, takže bacha na to proti devítkám vám to může dělat problém s ten nucení goldit teďka hezky vidět uh, ta maximálka nebo respektive, já jsem se na maximálku ani nedostal, ale pohyblivost uh, ten tank nemá problém s akcelerací, nemá problém s tím si dojde do nějaký pozice a panterka. Bez problému. Já tady v té pozici, teďka kde stojím, ta pantera mi zkouší tři kopuly, vidíte, že, mě, že, mě, že, mám odraz na kopuly. Neprobil mě tam. A, a, tady je krásná ukázka toho, jak nemáte pené. Nemáte pené, protože já prostě nemůžu probít osmičkou hry, no. A dostal jsem od té 34 dvojky, což se mi vůbec nelíbí. Takže teďka už musím hrát relativně opatrně. Ztratil jsem 800 HPček úplně zadarmo. Což je rozhodně velmi špatně. Já jsem si myslel, že tam bude. Já jsem, já jsem nechtěl blanchotovat, to, protože jak jsem říkal, s tímhle tím tankem není úplně, úplně radno blančotovat, Může se vám to velmi vymstít. To 40... 34 trojka jde pro mě. Dobrý. Střídlí goldy a bamcuje. Ideální pro mě. Já mám teď nabitý vykřičník, to znamená, že já stíhám dát ránu, než ta 34 trojka na běsku se dobnou tu panteru na vykřičník, což se mi přesně povedlo. Což je super. Zatím to jde podle plánu. Tak. Teoreticky zkouším nějaký malý uhlování, Vyšlo mi to. Uh, ten tank má boky, který, který když správně úhlujete proti dělu, který nemají moc velkou pene, uh, jako jste teďka viděli třeba tady, tak dokážete něco málo obouncovat. Ten armor, ten armor je rozhodně nezanedbatelný. není to úplně, že byste se na ten armor mohli spolehnout. není to žádný Centurion RAAC, který ho i v devítkách postavíte do haldownu, a nic vás neprobije, ale jste schopný ten armor využít docela efektivně. Já se zkusím najít ráno na to ISK. Bohužel, dílo nezafungovalo tu KV3 už naši zmlsaj, teďka zkusím tohle líp dotáhnout tu. Super. A vidíte, že mám 2400 damage. A už mám jenom 3 AP. kdyby ta bitva byla ještě malinko delší, tak už jsem nucený spamovat goldy only. Rusko. A pěkná, pěkná rána nakonec. Uh, já si myslím, že, že ty 59 uh, je to prostě hrozný dilema, je to prostě hrozný dilema, pokud, pokud vám, pokud vám nevadí utratit pět půl goldů za v dnešní době už takovej průměrný až podprůměrný osmičkový prémiák, tak asi můžete, ale opět, um, jsou tu lepší tanky a je podle mě zbytečné ho kupovat, jestli máte v garáži něco jiného, jestli máte v garáži chiméru, proč je to, v podstatě jakýkoliv jiný lepší osmičkový metko, Defendera například. Dle třeba za mě, za mě i Muce, za mě je muce, velmi, velmi dobrý tank. Tak se nevyplatí. Ale docela taková minimální nadprůměrná hra, e, 2500 damage. E, co se týče kreditů, tak takhle. Ty 59 je známý tím, že vydělává docela dost. Pokud nemusíte goldit, e, jakož tady jsem vytřel snad jenom jeden gold, tak tady nějaký ten zárobek je tady už jsou ty goldy výrazně dražší než u toho Dragona, takže takže tak dobrý uh, uh, Akorát se, akorát se resetly mise, začal uh, začal nový event, takže mě vyšel mě vyšel timing a uh, můžete čekat teda brzo ještě video video na tady ten eventík, uh, v podstatě není to nic náročného, jenom uh, jenom potřebujete dát pět pět vinů za den a Pozbíráte si ty odměny. To je, když nad tím tak přemýšlím, Tak teďka se vám ten event už vysvětlil a video na něj dělat nemusím. Tak jo, já uh, moc rád děkuji, že jste to video dokoukali až sem. Uh, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte o těchto dvou balíčkách, respektive třech, a o těchto, těchto dvou tancích. A napište mi, jestli jste koupili, nebo jestli už tanky máte, jaký na ně máte názor. Uh, chci moc a moc poděkovat. Páda, já, jsem, já si musím přepnout scénu. Uh, chci moc a moc poděkovat všem, všem členům za podporu tady toho kanálu, moc si vážím vaší podpory guys, je vás tady spoustu, děkuji, že mi umožňujete dělat tady ty videa častěji a v lepší kvalitě, pokud chcete i vy nečlenové podpořit moji tvorbu a odemknout si zajímavý bonusy, což znamená ke dnešnímu dní už stovky hodin záznamů streamů, tak, tak můžete určitě v popisu videa, naleznete odkaz, netka první, stačí rozkliknout a přečíst. V popisu naleznete taky odkaz na můj Instagram a náš komunitní Discord, kde už je nějakých 560 lidí, za což taky moc děkuju, rozhodně se připojíte, ať vám nic neunikne. Follow dejte na IG, dejte suba tady na YouTube, pokud, jste, pokud ještě nesubujete, lajkujte video, mějte se moc pěkně, děkuji za sledování a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zadní se mějte a ahoj.